Dobrý den, dobrý den. Rád vás tady zdravím a vidím vás v takovém hojném počtu. Včera v Brně nám bylo řečeno, že na debatu s prezidentem Evropské unie přišlo 10 studentů. To je neuvěřitelné číslo. Studenti jsou strašně vytížení lidé a že 10 pražských studentů si našlo čas podívat se na našeho prezidenta. To je neskutečná velikost jeho umu a jeho charisma. Víte, jak projíždím naší zemi během kampaně, tak i na dálničním odpočívadle přemýšlím, jak zlepšit poměry v naší zemi. Snažil jsem se dostat do kabinky, byla zamčená, neuspěl jsem. A to mě vedlo k takové jedné zajímavé myšlence. Je to takový společenský nešvar, co se tady děje. A jeden z mých kolegové mluvili spíše, možná i trochu kriticky, ale dívali se spíše zpět. Já se budu dívat dopředu. Děje se nám tady jedna věc a ta už začíná třeba u studentů. Představte si takový student, v úterý má zkoušku a v pondělí v televizi vyjdou 4 nové seriály, musí se na ně podívat, nemá čas se na tu zkoušku připravit a ve zkoušce neuspěje. To jistě není dobré. Také třeba drobní živnostníci, třeba tady pán zkoušel prodávat vajíčkovou zmrzlinu a neuspěl se svým prodejem, lidé si to od něho nekoupili a to je docela smutné, ten člověk tomu věnoval čas, věnoval tomu svou píli. Co třeba umělci? Takový umělec jde po poli, nazbírá 6 kamenů, udělá z toho instalaci ledvinové kameny Ježíše Krista a doufá v mezinárodní ocenění a ono nepřichází. A nebo třeba vládní programy, tam se to děje velice často. Vy v Praze tady máte jeden velikánský tunel, ten je stále nedokončen. A také to není úplný úspěch. Všechny tady tyto věci mají jeden společný jmenovatel. V naší zemi se děje něco, čemu říkáme neúspěch. Lidé občas neuspějí a to je velice trápí. A já, jakožto snad budoucí evropský poslanec, bych se tomuto chtěl rázně postavit. Zakažme neúspěch. To přeci není možné. Tady máme lidi, kteří neuspějí ve svém životě. To je neuvěřitelné. My vlastně, když zakážeme neúspěch, tak se stane z naší Evropy budeme jediný kontinent, na kterém žádný neúspěch nebude. A přátelé, to stojí za to, abyste šli k volbám. Ano!